Ahoj a vítejte u dalšího videa a dnešní video si ukážeme top 5 nejhorších věcí, co si můžete koupit v GTA Online. Ale než se na to vrhneme, tak bych byl moc rád za like, odběr a komentář a já už to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. Jako první nejzbytečnou věc si můžete koupit Swift Deluxe a Luxor Deluxe. Obě stojí dohromady 15 milionů a to letadlo stojí 10 milionů a nic vám to nepřidává. Žádné rakety, nic, ani žádnou rychlost. Tohoto je jenom pozlacená verze klasického Luxora, který stojí taky docela hodně 1 milion 600 tisíc. A by the way, spawnuje se na letišti. Takže ho můžete mít zadarmo. Ne tuhle tu jako pozlacenou verzi, ale tu klasickou verzi. Jako další věc tady máme hangár. Nejdražší hangár v základu stojí 3 250 000. A pokud chcete mít všechno, tak vás to vyjde na 5 670 000. A proč jsem na hangár? No protože to je nejvíc useless business, který tam jde dělat. Radši si kupte motorkářský klub, nebo bunkr, anebo CEO office. Jako další zbytečnou věc tady máme Orbital Cannon, který stojí 900 tisíc a jenom samotný Orbital Cannon, bez žádných raketek. A každou tu raketu si budete muset kupovat zvlášť a jedna raketa stojí 500 000 nebo až 750 tisíc. Záleží, jestli umíte střílet, jestli chcete manuál anebo automatiku, aby vás to automaticky zaměřovalo, nepřátele nebo nějakého hráče spíš tady. Pak se tady takhle krásně vyberete oběť a můžete vystřelit. A 750 tisíc je úplně v prdeli. A pak za 48 minut to můžete udělat znovu. Na předposlední místo se dostala jachta. Chtěl jsem ji dát na první místo, ale pak jsem si uvědomil, že vlastně v létě tam vyšel nějaký update. A konečně ta jachta má nějaký menší využití, kde tam jsou 4 mise nebo kolik jich tam je, který vám dá kapitán. Jako ty mise vám asi pravděpodobně nikdy nevrátí těch 10 milionů, ale pořád tam jsou nějaké věci, které můžete dělat na jachtě. Třeba koukat na slunečné Los Santos. Úplně slyším terácky v pozadí, jaké krásné počasí. Tom Los Santos. A pokud pořád nelitujete, že jste vyhodili 10 milionů jen tak z okna, tak se tady můžete ožrat do němoty. A pokud vám za nákup jachty ještě nějaký peníze zbyly, tak si můžete koupit společnost. A teď tady máme nejhorší věc, kterou si můžete koupit, a to je Arena War. Já ani technicky nevím, k čemu to vlastně jakoby je. Co tak vím, tak se tam dají tunit takový ty auta, který pak vypadá jak z Mad Maxu, ale that's all. Se všema upgradeama vám Arena War vyjde na 4 365 000. Krásná investice do hovna. A ne, nepotřebujete garáž k tomu, abyste mohli hrát minihry v Arena War. Stačí, když si vyhráte takhle na mobilu. A taky good luck ve vyhledávání, protože mám pocit, že to stejně nikdo nehraje. A to bude pro dnešní video všechno, doufám, že se vám líbilo. Byl bych moc rád za like, odběr a komentář a uvidíme se někdy u dalšího videa. Zatím ahoj!